Zhoršující se kvalita Píšťanského jezera nenechává chladnými ani členy okrašlovacího kroužku Lovosicka. Ti svůj zájem ukázali již v minulém roce, kde se aktivně podíleli na úklidu břehů jezera. Současný stav, kdy z našeho pohledu voda zelená čím dál dříve a je plná sinic. A byli bychom rádi, kdyby se obce, kdy jejich obyvatele využívají jezero, kdyby nějakým způsobem přispěli na odstranění této vody a vyčištění. Pokud chceme nalákat do naší oblasti turisty, tak jim musíme nabídnout co nejvíce možností vyžití a ne každému sedí koupání na umělých koupalištích, ale mají mnohem radši přírodní koupání, takže cyklostezky pro turisty dobře, výborně, ubytování, restaurace, kde se můžou najíst, stezky po horách, po kopcích dobře, ale zároveň bychom měli nabídnout tento unikát, který tady je, tak bychom měli umět, jak se říká, prodat tak, aby tam bylo co nejvíce lidí a užilo se ho. V nejbližší době by měla na jezeře provést měření specializovaná firma, která také navrhne metodu zlepšení kvality vody. Podle ředitele společnosti Silfor a autora 150 různých patentů v oblasti strojírenství Josefa Kováře se zatížení jezera sinicemi blíží akutnímu stavu. Mám dojem, že Žernoseky se pomalu blíží k onomu bodu, kdy zatížení sinicemi, který se už dneska opakuje, bude akutní. A teď se vracím k těm technologiím. Je jich několik, z nich v poslední dobou se prosadily dvě, to znamená aplikace chemických látek, zvláště Paxu, a potom fyzikální metoda, která je ekologicky i ekonomicky výhodnější. Z hlediska efektivity, z hlediska ekonomie a hlavně z hlediska ekologie se nám zdá, že ta poslední metoda, to znamená ta fyzikální metoda, je výhodnější, zvláště pro jezero typu Žernosek. Pokud by se dělal, dejme tomu, každý rok primárně jaksi předběžný zásah, tak to může se pohybovat v objemu 200, 300, 400 tisíc. Pokud by se musel dělat urgentní zásah do, jak se říká, do bujení sinic, už se to dostává mezi 1 až 2 miliony. Pokud se na o chemii, tam se dá počítat, že by to bylo o dalších 30% výš. Právě se sháněním finančních prostředků a komunikací s jednotlivými obcemi chce okrašlovací kroužek aktivně pomáhat. Zároveň bychom chtěli na zastupitelstvo města v Lovosicích iniciovat, aby v rozpočtu pro příští rok byla vyčleněna určitá částka, která by měla sloužit k ošetření vodní plochy na jezeře. Rádi bychom, aby to bylo pravidelně, aby to bylo každý rok.